Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za ještěry. Stala se taková nemilá věc, která se mi teda upřímně ještě nestala. A to, že se mi nepovedlo prostě připravit díl, který měl následovat z ještěrů. A to díl 20. A nebylo to zase z klasickými nepozornosti, že bych klikl omylem na nahrávání, nebo místo nahrávání na náhled a já tady půl hodiny si sám pro sebe povídal, ale tentokrát všechno se nahrálo úplně bez problémů, jak audio, tak video, prostě všechno tak, jak obvykle, ale vždycky, když chci vložit video stopu do Movie Studia, ve kterém renderuju jednotlivý videa, tak vždycky, když to tam vložím a pak zmáčknu třeba přehrát, nebo chci vložit nějaký filtr, nebo prostě něco, nebo chci nějakým způsobem tu stopu upravit, Movie Studio se zasekne, zamrzne a musím ukončit úlohu a dělá to vždycky. S tímhle jediným dílem. Mezitím jsem vyrenderoval Skaveny, to tam bylo temný elfy, snad i Norsku. Jo, všechno v pohodě, jenom tenhle díl z nějakého důvodu prostě nejde. Nebylo to souzeno, nebylo vám asi souzeno ho vidět. Přitom, no zase jako žádný zázračný díl to nebyl. To skutku ne, jenom jsme dobili vysoký uzly, teda já si upřímně ani moc nepamatuju, že to bylo minulý týden, tak si nepamatuju ani úplně co všechno už tam, co tam bylo nebo nebylo. Protože jsem se opět na to nepodíval, ale to tak máte, když člověk rychle přijde z práce, aby ještě aspoň něco večer natočil a bylo na co koukat, tak není čas ztrácet čas, že? Takže my jsme tady dobili vysoký uzly, což byla zajímavá bitva, protože jsem to chtěl řešit automaticky. Vzhledem k tomu, nebo nevím, jestli to byly vysoký uzly, prostě ty divoký zelenokožce, vzhledem k tomu, že mi to ukazovalo, jako, že to bude v klídku, nebo respektive ono to ukazovalo, my tam byly dvě armády, jedna z toho taková rozbitá a nebyly tam žádný super special jednotky. Jo? A dal jsem automatické řešení a dva regimenty mi padly. Jako padly, jako totálně zničený. Tak jsem říkal jako, to ne. Tak jsme si to zabojovali a ztráty téměř žádný, když jsem to bojoval. Jo? Takže opět prostě se ukázalo automatické řešení ve Warhammeru 2 jako nezrovna ideální a nezrovna úplně povedený řešení. Tady jsme s agentama našima věrnýma, kde je ten druhý sakra? Ten druhý, Jouda. Tady je jeden. Tady je druhý, jo. My jsme tady prováděli nějaký akce. Snažíme se zabíjet tlakvu a tak dále, tak dále. Tady Sudenburg obléhá Zlatlan, místo teda Orionových lučišníků a ještě někdo tady byl. Tady má agentor Elasor. Nám už jenom rituál musíme, nebo rituál, furt si to pletu, 4 série, každá má minimálně 15 dílů a furt si pletu rituál a obřad. Tohle jsou obřady, tohle jsou rituály, ach jo. No a tady se teda vyvíjí, my jsme tady porazili ještě jednu armádu Tor Elasoru a tady se chystáme zničit další armádu Tor Elasoru. Zase Amonovu, ten Amon se nějak rychle spawnuje, to se mi nelíbí. Ale nevím, jestli se mi to chce řešit automaticky, protože víte co. Pokladů je tady spousta, akorát naši pokladníci, naši hledači pokladů, tady jsme, my jsme prostě sebrali, co jsme mohli. Jo, ten má nastavený pohyb sem, jo, z nějakého důvodu nejde přímo, ale objíždí to. Prostě nejde přímo. Je to kratší? Jako úplně asi to není kratší. Možná přesto širý moře jako se pohybuje pomalejc. Tam je nějaký omezení pohybu. Jak je to? Tady to není napsaný. Tady jsou samozřejmě napsané jenom... Tady jsou napsané jenom ztráty. Ale není zde napsaný, že by to měl nějaký postih na pohyb, ale... Očekávám, že jo. No tak evidentně není co dělat. Já čekám, co se tady jako z toho vyvrbí. Jestli teda ten Sudenburg to zničí nebo nezničí. Já na to teďka stejně nemůžu útočit, ani kdybych chtěl.
Jo, protože to je obléhaný, tak můžeme hledat čekat a uvidíme, co se stane. Tak, zničení frakce Kaledor. No to jsou mi věci, heleme se, to jsou mi věci. Kdo by to byl čekal, takový Kaledor. To byla frakce, která měla našlápnuto k vítězství a ne, co to kecám, vůbec je neznám. Slyším poprvé o nějakým Kaledoru. Kritický neúspěch. Tlakova se usnaží, ale oni zrušili obléhání, že by zjistili, že na to nemají, že by zjistili, že potřebují poslední obránce, nebo ochránce, nebo jak se to jmenujeme, abych hlasoval pro změnu jména na něco méně patetického. Silendur. Tak co? Ne, oni změnili oblehatele. OK, oni změnili oblehatele. A tenhle je v rámci sídla. Počkej, no to víš, že... Ne, já jsem to měl označený, ale on není vidět ten... Ten kruh kolem toho sídla, já chci vidět... To asi chtít můžu, ale to je tak všechno, co z toho bude. Budeme tady stavět hlídku skinků, aby měli hoši se kde rozhlížet. Peníze máme, počkejte, hele, uděláme to jednoduše. Já na to vždycky stejně zapomenu. S tebou nemusíme. Ty budeš mít... Ty vole, ty máš dobrý pohyb, ale kámo. Určitě to má omezení pohybu, se vezměte, jak se pohybuje tenhle. A jak se pohybuje tenhle. Pojedeme sem. Pro tenhle poklad. Ty vole, co to je? To je dobrý. To je hodně dobrý. Je prostě škoda, že tyhle ty krásné stavby, které se tady různě nacházejí. Takhle to vypadá hezky. Který tady jsou takhle různě posetý po tom světě. Nemají, jo, tady je třeba nějaký Stonehenge nebo co to je. Nemají prostě nějakou hlubší... Má nějaký hlubší význam. Hej, Tyrannosaurus Rex. Tady. Tak nějak hoví a nic se neděje. Dobře. Tady si všichni ty agenti rozutekli. Ratoku, zab ho. A. Díkec. Level 39. Ratok jede. Kde tady byl ten Tor Elasor agent? Kde byl Tor Elasor agent? A už zde není Tor Elasor agent. Já bych chtěl zabít agenta Tor Elasoru. Ale poklad. Tady může jenom narušit doplňování, což je k ničemu. Tady přes džungli se vydáme. Já ho neobjevím, toho agenta. Neobjevím někde skryt. Našemu pohledu. Dobře. Vezla! Kam odjeli? Čokteka? Odjeli domů asi. No to není, neodjeli domů, to není Amon. Certainly not. Kde je Amon? Nechci udělat tu chybu, abych poslal Trapta někam. No to víš, že jo, ale Trapte. Hele, ještě si můžeme posunout. Ve věži slunce? Jo, Amon. No, tohle bude muset obléhat. Jako, nemá nikde nic extra, ale tady jsou hradby, takže to bychom museli obléhat, mezi tím přijde posila a už to bude, víte kde. Věž slunce nemá sice hradby, ale posádka není špatná. Plus tahle armáda proti Traptovi, který úplně není na tom nejlíp. Abych tady potřeboval pro jistotu ještě jednu armádu, já si nechci zbytečně zrušit prostě jednu armádu kvůli elfům. Ale zase na druhou stranu má pohybový postavení. No a my na něj nezautočíme teďka. To znamená, že bychom ho mohli... Víte co? Killnout, protože by měl vitalitu unavenou. No a Krogar
Krogar se musí hnout někam, protože tady jeho práce skončila. Nevím, proč teda Zlatlan zabral tohlensto. Přišli jsme mimochodem, já teď nevím, jestli to byl ten 20. nebo ten 20. co měl být, anebo ten 19. díl, kde byla bitva o Solnou pláň, tam vznikla spoura, protože blbec z téhle provincie mi to tady ničí ten veřejný pořádek. Takže tam vznikla spoura, nemrtváci tam byli, nemrtváci, a byla to docela zajímavá bitva, skoro jsme ji vyhráli i přes počáteční nepříznivé vyhlídky, ale nakonec teda bohužel jsme museli, nebo museli, no prostě padli jsme, no. Doplníme se, ještě se pohneme, tak, oni mají to doplňování fakt rychlý. Hele, zatím ne, a uvidíme, co tady se stane, tak. Jo, no to, na to zapomínám, že ono mě to sice posune s ním, ale zůstanu už tady. Ouč. Jo, to jsou rytíři. A budu muset čumět na... Tak se voz... Jo, to je marný tady. FPS, kolik mám FPS? 3? To je i moje PowerPointové prezentace jsou rychlejší. Chci ovládnout celý ten kontinent tam. To je naším cílem teďka. Ovládnutí celého kontinentu. Ale my se budeme asi hejbat. Já se budu hejbat tohle, protože mě to nebaví, jak mě to přesouvá. Takže takhle. Ty vem poklad. Co to je? Klasika. A jdeme zase pryč. Dobře. Já vím, že bych mohl kliknout tady, ale mi se nechce teďka. On verbuje, to není hezké od něho. To není hezké. Co on tady má? Má tady Amona. Nemá Amona. Kde je Amon? Proč tady není Amon? Jak to, že tu není? No. Misguided. Trapte. Helma sváru. Ty vole, tohle bychom ti mohli dát. Mosazný sekáček, průraz na zelený bonus při boji proti velkým soupeřům. Bonus proti pěchotě, útok zblízka, super. Ty krásu, ty budeš vybavený. Ty budeš vybavený, chlape. Co ti dáme ještě za praporci nějaký? Magický předmět, síla, rezerv, on nemá nikoho, že ono. Sakryš. To je tak, když na to nekoukám, na tyhle ty věci. Dáme klasický kvílející praporec. Odemoc vůči střelám, úplně asi ne. Ať má taky nějaký bonus. Hele, ale vlastně ne, odemoc vůči střelám, co to kecám, to jo, to určitě. To určitě, protože... Ohnivá koule, já chci ohnivou kouli. To každopádně... G-O-E-K-U-A-E-K-U. Jich jazyk. Má tady? Ne, nemá, to je Seeking. Level 5. Počkej, máš ty něco, kamaráde? Ty nemáš taky nic, hele. Vás vyzbrojíme, chlapci. Vás vyzbrojíme, že budete vyzbrojení. Helmu sváru. To by šlo. Meč proti hrdinům, magické útoky. To by taky šlo. Talisman. To umožňuje ochranné kouzlo. 15% kteří nosí talisman, jsou mnohem větší zranění, bolest, útrapy. OK, opálový amulet.
Máme nebo fyzická. Máme fyzickou odolnost, on bude bojovat hodně. A ta už je to takový tvar lehkomyslnosti, bonus začelný útok a nezlomný. Jo, doba trvání 27 a velitelská koruna je trvání 25 sekund. Tak to je lepší a to může na spojence, tohle to může jenom na sebe. A ještě má ale bonus, tak to je možná lepší. Prokletý amulet Tepuka, a to je na nic, umožňuje travické magické útoky. Ne, dáme tohle z toho. Nějaký... Tak, proč ne? Myslím, že si zautočit hned, anebo až za chvíli. No hned samozřejmě, že jo, kvůli verbování. Kolik je tam? 7 regimentů, 12 regimentů, 20, mají přesilu. To není dobrý nápad. To není dobrý nápad, prosím pěkně. Bychom potřebovali jednu armádu tady ještě. A Thor Elasor. Zkusíme na Thor Elasor. Hele, on to dobil. A docela bez ztrát. OK. To sejmeme když tak automaticky. Tady je furt nákaza, ale tady už není, to je super. Co je tohle z toho? Co to tady je? Už to tady je? Zapte to. Zabijeme to příště. Příští kolo to zabijeme. Tak, no my se brzo budeme muset asi pustit do války se Sudenburgem. To nás fakt čeká. Technologie, my jsme doskoumali technologie, ne? Jo. Zkušenosti pro jednotky při naverbování, náklady na verbování, šance, že najdeš kouzelný předmět, příjmy z obchodů, náklady na udržování pro skinky, fajn, náklady na udržování pro sauří pěšáky a chrámové stráže, ještě víc fajn. A tím pádem možná nám trošku stoupnou příjmy za kolo a budeme si moci dovolit naverbovat další armádu. Teďka máme 3 armády, chtěl by to čtvrtou ještě. Zvlášť při boji proti Sudenburgu, ale Sudenburg on nic nemá, my dobijeme jednu tohle z toho a... Kdybychom mu teďka vyhlásili překvapivou válku, ale my s ním máme tak dobrý vztahy, že by to jako nebyl dobrý nápad asi. Z úplně brutálních spojenců na nepřátelé, na život a na smrt, to bychom byli ještě víc nespolehliví. Já vím, že... No, už teďka nám nevěřej. Ale, je to tady. Dobře, hele, zkusíme to, já to chci. Co to je teda za frakci? Vy jste to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tyhle, vy máte sídel, to je neskutečný. A nemají žádnou armádu skoro. No tak jo, jdeme na to. To je zajímavé. OK. Máme zastoupení na novém kontinentu. Co obchodní dohody? Zatím na to nikdo nereaguje. Strážci jihu, hoši,
se budeme muset začít kamarádit. A to přijde kamarádství. Nechtěj, oni se mnou nechtějí prostě kamarádit. Budete se mnou kamarádit. Já jsem největší ještěr. Největší ještěr ze všech ještěrů. A vidíte to, jaký máme hezký příjmy teďka. Je krásný, to znamená... Tady už jsem se hejbal. To je zase, to je furt to samý kolo. To znamená, že my si budeme moci dovolit, co? Vybudovat další armádu, ale ta bude muset být vybudována na jiném kontinentu. Ano, ano, ano. Ta bude muset být vybudována zde. Co tady vůbec máme? Co jsme to zdědili? Co jsme to získali? Co to je? Tak, no to je docela blbé. Tady nic není. Tady potřebujeme ústí. Ty táhni už z hvězdní věže, ty parchanté. Oltář rohaté krysy. Kdo pak tam asi bydlí? Kdo pak tam asi bydlí? Počkej, kde je kveca? Ústí kveci? Jo, to je tady. Aha, to je ústí kveci, tady je kveca. Jo, jasně. Axotl. Tady bychom mohli začít budovat... Jo, počkej, Axotl a ústí kverzy. To je tady. A kveca, jo, to je tady. Aha, ok, dobře, už se orientujeme. Skinkové. Jasně, příjmy, proč ne, to vygenerujeme. Tohle je fajn, asi ne, protože nepotřebujeme tohle tady. Kveca a co to je Čakwa? Čakwa je zde, ok. Veřejný pořádek tady stojí za dvě, za dva prdy. Chotek, ale máme dobrý docela provincie některý. Zde budeme verbovat? Jo, určitě zde budeme verbovat, to je jasný. Takže podpora války. Akorát to bude chtít asi... Jak tak koukám... Počkat kolo, nejspíš. Tak, zde. Co ta hvězdná věž? A je o tom tak blbě, že ji budeme muset celou opravit. A máme ještě někde něco? Ne, ale vypadá to... Stavíme tady toto, tohle asi zbouráme, to tady úplně nepotřebuju. V tom axlotlu. Co je to lensto? A co je to lensto? Produkce dřeva, ok. Dělá to něco v... Ne, z dřevo, tohle to dělá chameleony, zajišťuje posádku, úroveň při navrbování, plus dva pro náčelníky skinků a skinků, ok, to se mi úplně jako nechce verbovat. Kolik potřebujeme přebytek? 2, 1, za 3 kola, to málo, tady budeme muset vybudovat tohle určitě a budeme tady muset vybudovat jedno z toho, ale to se ještě rozhodneme. Veřejný pořádek potřebujeme, takže takhle. Dobře, my tady máme jednu takovou jakous armádu. My můžeme rychle docela naplnit těma požehnanýma potřenýma ještěrkama. Určitě si naverbujeme někoho, když nemůžeme, tak můžeme počkat leda. Tady staví, počkej, mám tady. Tady nemám. My budeme bojovat totiž s tímhle. S nemrtvákama. Jsou to nemrtváci.
tam vydáme asi tu dyma hnedka pak. A tady překvapíme jejich armádu. Pravděpodobně. Tak. Co si tady vezmeme? Tebe si vezmeme. Tebe. A pak to doplníme tímhle. Hustí, Axtotl. Já vím, že bych to tady neměl stavět. Můžu tohle zbourat? Nemůžu, prostě musím tady postavit přístav. Fuck! Bych tam rovnou postavil nějaký teradony, nebo chladnokrevný, nebo něco takového. Dobře. Tak to by bylo. Ratoku, kamaráde, pojď krás technologie, 47% jenom? Úspěch, ale ty jsi šikovnej. 40 level! Sláva Ratokovi, největšímu ze skinků. Silite, ty by ses mohl přiučit do něho něco. My tady hledáme toho Thor Elasorskýho agenta, který zřejmě asi už zdrhl někam. Takže jdeme asi semlec. Tady, co bych tady tak chtěl postavit? Tohle můžeme postavit, tohle určitě ne. Můžeme postavit rychlost doplňování jednotek, což je k ničemu. Příjmy ze všech budov, technologie, to je taky příjmy ze všech kapce místního verbování. Já úplně nevidím tady v tomhle nějaký smysl, takže bych naverboval tohle, ale chybí mi dva zlaťáky. Wow, dobře. Tady se nám snad podaří zaútočit, tady to bude zajímavý. Jo, my můžeme ještě vydávat tyhle ty srandy. Hele, my to normálně vydáme asi tady takhle. To je všechno, dobře. Tak, to mě zajímá asi nejvíc teďka tohle. Tak. Heleme se, achievement. Podívej se, co jsi napáchal, co pak to bude, to jsem zvědavej. To je pravděpodobně něco, co jsme udělali asi tak před 20-30 koli, teď nám to dává achievement, ano. Činnost nepřátelského hrdiny, neúspěch. Jo, to je natrapta, ok. Nedovolený vstup cizích vojsk, to je v pohodě, Sotekův obřad vykonán, Zlatlán, ten vstup koná Sotekovy obřady. Co vy chcete, pajzlíci? Vyhlásit mi válku? Jo, takhle, aha. Jo, to od vás je teda... A teď jsme měli dobrý vztah s váma, ne? Proč mi vyhlašujete válku? Jo, no, když chcete. Jo, oni mi možná vyhlašují válku ti, kteří prostě mi se kterými byli oni předtím ve válce, ok. To je pěkný. Trolí lepky. Oh, tady ta posádka je docela... Oh. No to nemáme šanci, že jo, proti tomuhle. I když... Ne, to nemáme šanci. I když... Možná... Měli bychom šanci. Tohle by se netrefilo, pravděpodobně. Otázka je, kolik by měl tenhle života, ale proti ním bychom neměli moc šancí. Jich je 7 a my jsme měli 7 ještě 7 kopíníků sauřích. Takže tím jsme přišli hnedka o sídlo. Už víme, proč se chtěli tak rychle... Proč se chtěli tak rychle blablabla přidat? Kudy, tudy, na ostrov. Tady vypadá to jako cesta. Ale pravděpodobně není. Nebo také je, ale... Nevím. Není tady někdo... Někde... Někdo...
Počkej, o co jsme teda přišli a kde jsme o to přišli? Ty, ani nevím, o co jsme kde přišli. Tady jsme nebo někde o něco přišli. Nějaký sídlo. Vyrazíme. To snad to půjde tudy map. Tady to vypadá jako, že by to měl být jako nějaký brod, ale... No, nevím, uvidíme. Uvidíme. Tak. Krogare, prosím tě, zap tohle z toho joudu tady. To asi nemá úplně cenu. Dáme jim zkušenosti. Dobijeme tohle z toho. Asi to dobijeme. Když bychom to nedobíjeli, že? Když to můžeme dobít. To uděláme jenom z čistě důvodu levelování, což se nám úplně nedaří, nebo respektive jakože daří, ale ne úplně narušovat doplňování. My to nemáme, totiž vůbec tam nemáme bodíky žádný v tom. Jo, no a že bychom poslali Ratoka na zámořskou misi, my ho tady úplně nepotřebujeme teďka, víte co, tak já bych ho asi poslal do zámoří. Ať to tam jde taky trošku srovnat. Tenhle parchant se zase vylodil. Tak my ho budeme pronásledovat s touhle armádou. Tady se úplně nic moc jakože neděje. My rozdáme praporce. Průrazná zranění způsobuje strach. Nespůsobuje strach už normálně? Ne. Odolnost vůči střelám. Máme nějaký normální klasický jednotce. Nebo bychom to mohli dát jízdě. Ale jízda, to mám, autočí rychlejc. A my to rovnou automaticky, vy to, já se s tím nechci párat, s tímhle s tím. Protože když budeme obléhat, přijede Amon a je to víte kde. Takže automaticky ztráty, nestráty. Bojovat se mi to úplně nechce teďka, protože jsme časově na tom blbě, takže by to bylo až do příštího dílu a uděláme to takhle. A dva regimenty skinků. S tím jsem poměrně ochoten přežít. Srovnáme to se zemí. Okamžitě. Tak. Poříme skinky. Podpoříme skinky, když jsme o ně přišli, ale máme stále dosti skinků. A nebo jezdce, podpoříme jezdce spíš, to bude páteř naší armády, traptové armády. Což znamená prozuřivé karnosaury, ne, rychlý jezdec. Jezdce na teradonech tady je až, takže až tady, ok. Výborně, takže to byla jedna věc. Tady máme 10 000, to je další věc. Já jenom teda upřímně doufám, říkám to teda na konci videa, což... Je výsledku asi jedno, jestli to řeknu na začátku nebo na konci, protože když se to nepodaří, tak to stejně neuslyšíte, ale jenom doufám, že tohle video teda vyjde už konečně, protože pokud ne, tak... Hele Kamile, kam s tebou? Pokud ne, tak je někde chyba a já absolutně nemám tušení, kde je ta chyba a proto ji nebudu... nejsem schopen napravit nějak, takže... Takže tak. Čakva, co v čakve? Čakva, dřevo. Tady se mít dřevo, tady se těží jenom dřevo. Tady bychom mohli dát... ...tebe. Axtotl se staví. Já bych mohl dát ty chrámové stráže, na to potřebujeme komunu výrobců zbraní, komuna výrobců zbraní je tohle to, což umožňuje dohrát se chrámové stráže, ok.
ale pak bychom potřebovali ještě taky tohle to, a to budeme potřebovat víc než tamto, takže dáme tohle. Nějakýho toho Stegadona, Bastiladona, jasně, to bude dobrý, to se bude hodit. Dobře, to je pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuju za pozornost, ale počkej, tady. O, super, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Playe za Ještěry. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy... Jo, už ne. Zase někdy příště. Tak čau.